Po celý týden jsme na druhém ročníku filmového festivalu Třeboň uváděli v kině Aurora filmové komedie režiséra Zdeňka Trošky. Tu poslední Slunce, seno, jahody z roku 1983 uvedl sám Šimon Plánička alias Pavel Kikinčuk. Pavle, já tě u nás vítám. Jsem moc rád, že jsi přijel. Já jsem taky rád, že jsem přijel. Ale ty jsi nepřijel sám, ty jsi přivezl i svou paní Jindřišku. Vám také přeju hezký den. Hezký den, děkuji. Jak vlastně ty vzpomínáš na to tehdejší natáčení? Ona uběhla samozřejmě řada let, ale... Určitě, no, tak asi takhle. Ona to byla vlastně moje první taková velká filmová role po škole. Jo, studoval jsem Janáčkovu akademii muzických umění a když jsem byl vlastně ve čtvrtém ročníku, toho roku právě 83, tam jsem nějak končil, no tak Zdeněk Troška vypsal konkurs na tu roli Šimona Pláničky a vím, že jsem se tehdy s celým svým ročníkem, teda s těma klukama, co tam byli v mým ročníku, tak jsme se vypravili na Barrandov do Prahy. A tam už čekal Zdeněk, že vím, že se ty kamerovky dělaly venku před takovou budovou, jako na takový, jako na takovým palouku. No a tam, že my jsme dostali texty a každý teda řekl ten text. No a dopadlo to tak, že si Zdeněk vybral mě. No to je jenom dobře. Takže jsem zapůsobil dobře. No zcela určitě. Ale co ti přinesla tato role třeba do budoucna? No tak hodně, tak člověk, já jsem nebyl tak zkušený, já jsem spíš byl zkušenější v tom divadle, aspoň teda tak nás ta škola jako směřovala spíš na to divadlo a muzikál vlastně, no to bylo divadlo vlastně syntetických žánrů, že? Ale to tak je to filmový herství je přece něco trošku jiného. No takže já jsem to vlastně poznal při téhle první nabídce u toho Zdeňka. Ale je fakt, že já jsem ještě natočil předtím nějaký pohádky, to bylo pro televizi v Brně, tehdejší Typos, nevím, jestli se to ještě teďka jmenuje Typos. No, Typos říkají Typos, ale říkají. Oni televizi no, dali někam tak jinam. Tak tam jsem točil nějaký ty pohádky se Sokolovským mladším. Vím, že Mirek Donutil tam hrál, Silvička Nitrová a ještě další. No. Tak já ti děkuju, že jsi vzpomněl vlastně za ta léta tady na tuhletu roli. Já si myslím, že diváci si tě pamatují a pamatovat budou, protože komedie Zdeňka Trošky jsou vždycky vítané na televizní obrazovce. Jo. Ale ty jsi nepřijel sám, já už jsem ji tady představil, ty jsi přijel se svou paní Jindřiškou. A já bych jenom doplnila, o čem jste tady mluvil, že vlastně díky tomuhle filmu vzniklo přátelství, které vlastně se Zdeňkem Troškou trvá dodnes. Já jsem měla možnost Zdeňka potom potkat poprvé vlastně ten rok, kdy se dotočilo Slunce, seno, jahody, když se dotočil tento film, tak na festivalu v Karlových Varech, kde jsme se potkali oba dva hodně ubrečení, protože jsme oba dva viděli film ze Fireliho Traviatu. No, já bych měl ještě říct, protože jsme to neřekli na začátku, že vy jste vlastně nejenom manželkou, ale vy jste filmovou a divadelní herečkou a jste také principálkou plzeňského divadla Pluto. Kam byste pozvala diváky, kdyby zavítali do Plzně a zavítali k vám do divadla? Máte nějaký titul, na který byste pozvala? My těch titulů máme hodně, protože máme za sebou za těch 25 let existence, které Pluto slaví příštím roce a v září otevírá 25. sezonu, tak bych je pozvala především na komedie, s komedií na Blbce k večeři, no kdo myslíte, že hraje Blbce, no, že? Potom bych pozvala lidi na muzikál My Fair Lady, který má u nás velice zajímavou formu a sjíždějí se na něj skutečně od roku 2017 lidé ze všech koutů České i Slovenské republiky. Takže to je taková pozvánka do divadla a možná na závěr, protože jsme na druhém ročníku filmového festivalu v Třeboni. Co byste tomuto festivalu popřáli do budoucna? No hlavně, aby hodně lidí, velkou návštěvnost a aby trval co nejdéle, no, aby se to ujalo a... Ono těch festivalů je teďka už dost, si myslím, ale myslím si, že to stojí za to, aby ten festival tady existoval dál. Děkuju. A já jsem s manželem jako správná choť zcela zajedno a ti přeju prostě jenom hodně úspěchů, hodně diváků a mnoho ročníků dalších. No tak to je velice povzbuzující. Mými dnešními hosty byl Pavel Kikinčuk a Jindřiška Kikinčuková.